Sami toho zvládneme tak málo, ale když se spojíme, zvládneme cokoliv. Citátem od hluchoslepé americké spisovatelky se řídí Aneta Hašková, která před nástupem na mateřskou dovolenou vedla neziskovou organizaci Centrum služeb pro neslyšící a nedoslýchavé. A co pro ní působení v neziskovém sektoru v životě znamená? Možnost pomáhat druhým. Neziskový sektor sebou přináší i mnohá úskalí. Pokud by se někdo pro práci v neziskovce přece jen rozhodl, co by mu paní Hašková do startu poradila? Doporučila bych vám pevné nervy, neboť nezisková organizace je stále vnímána negativně. Ale právě nezisková organizace má tu sílu a prostor hledat nové a efektivní řešení, jak pomáhat druhým. A ještě k tomu bez nároku na zisk. A určitě, když se vám zavřou první dveře, tak nebát se jít oknem. Během 5 let fungování její centrum pomohlo desítkám až stovkám potřebným. Jejich sociální pracovníci s tlumočníky pomáhají v řešení rodinných vztahů, s bydlením, zaměstnáním nebo třeba i s návštěvou lékaře. V letošním roce dokonce zajistili tlumočníky na Colors of Ostrava, díky kterým si festival poprvé mohli neslyšící osoby užít tak, jak to dělají lidé bez postižení. Jako největší úspěch vnímám to, že se nám podařilo s kolegyní Pavlínou Zárubovou založit tuto organizaci a dále, že se mi dařilo 5 let ji vést a rozvíjet tak, ať poskytované služby pomáhají neslyšícím v rámci celého Moravskoslezského kraje. Centrum služeb mi pomáhá s zajištěním tlumočníku. Například, když jdu k lékaři a když lékař na mě rychle mluví a mu nedokážu odezírat, nerozumí mu, když mi sdělí nějakou diagnozu, tak je to někdy pro mě velmi těžké pochopit to, takže s tlumočníkem rozumím všem informacím u lékaře, protože s tou diagnozou jsou i spojené další kroky a já prostě bez toho tlumočníka bych nevěděla, co dál dělat. Můžu opravdu říct, že tlumočníci jsou pro mě něco jako anděle. Jsem ráda, že to centrum tady je. Za oněch 5 let fungování centra se paní Aneta Hašková setkávala i s mnoha předsudky a jako svůj neúspěch považuje především problém s komunikací. Jako mladá žena ve vedoucí funkci jsem se setkávala s předsudky. Mnoho lidí mě vnímalo mladě a neskušeně a tak se mnou i jednali. S čím jsem se potýkala, byla komunikační nedorozumění, jak v organizaci, tak i mimo organizaci. Což mě na druhou stranu naučilo tyto situace řešit například supervizí nebo mediací a také předcházet těmto situacím, a to intenzivní spolupráci a také upřednostňováním osobního pravidelného kontaktu nad tím online. I přes novou roli maminky a prozatímní opuštění vedoucí pozice v Centru služeb pro neslyšící a nedoslýchavé jsou plány Anety Haškové do budoucna zcela jasné. Ráda bych nadále rozvíjela své manažerské dovednosti, hledala nové výzvy a hlavně dělala práci, co mě baví a co pomáhá druhým.